Čus, co se všichni dneska všichni z našeho Minecraftu, zase s dalšími nehry smaky. Čusík. Dneska tu máme lidi Murdra Mystery, prostě klasika Murdr v Minecraftu. A zároveň si to samozřejmě zase na hajvu, jako jsme to hráli minule, právě ten Hide and Seek, který se vám evidentně hodně líbil, takže jsme si řekli, že proč takhle natočit co podobného. Šiš. Sakra, kdo tě zabil? Neřeknu. Jak to? Ne, to je pak ošklivý. Nevím, to je jedno. Nicméně, já mám šerifa, víš? Mm-hmm. Takže já bych ho mohl instantně jako potrestat. Jenže já musím vědět, kdo to sakra je, no. To je asi jako nejhorší na začátek, no. Za mnou bude furt neustále nějaká kočka, ale furt seším jako kdyby někdo umíral. No jasný. Kurňa, to by bylo hodně zajímavý. No nicméně, pokud byste chtěli další pokračování z Murdra, nebo třeba z nějaký jiný další minihry, můžete třeba napsat do komentářů, jakou minihru byste chtěli, aby jsme s Makinou natočili, už vidím Murdra. A zároveň můžete dát třeba lidi i like, jo, budeme se to strašně moc rádi, když hodíte like. Nice. A když by prostě 800 likeů, bude to parádička. Takže jo, dobrý, zabil jsem ho. A získal jsem dokonce nějaký expy navíc. No, jsi ocení. Jo, aha, ty to zabil. Jsem hero. Jeden Murdra elimination. Aha, počkej, takže ty jsi jenom byla ta, kterou zabil, jo? Jediná. Ne, vždyť zabil 4. Proč mi to ukázalo, že Murdra... Aha, že Murdra elimination, že já jsem zabil někoho, no. Ale byla jsem jako první. Jo? Protože jsem tu holku hned potkala na začátku, když nám to napsalo, že jsi innocent. Takhle. Okej, okay. Dobré, tak budeme rovnou hned na další hru. Koukal jsem, že tady dokonce jsou i nějaký prej nový mapy, což je celkem cool, protože vím, že tohle Murdra právě z Hiveu na Bedrocku jsme už jako s Makinou docela jako párkrát točili, ale jsem právě zvědavý, jestli tady třeba nějakou tu novou mapu prostě třeba potom jako uvidíme. Týpek hned přesně vedle mě má meč. Je to Maki zase týpek, který má... zelený tričko? Já ho mám teda žlutý, teda nevím, jestli zelený. No takový divnobarevný. Divnobarevný. Já rovnou teda asi se kouknu na Makinu, teleportéry si dáme a budeme koukat na Maki. Tady jsou zrovna dva vedle mě. Makoušek, tak. Já můžu kolem teba lítat. Jako, musím říct, že se mi hrozně... Dobře, já jsem chtěl říct, že se mi jako hrozně líbí, jak to tady jako vypadá, že máš ty globusy podobně. No, strašně hezky. Ale, no, dáme si novou hru. Jo, Maki, ta hra byla velmi dobrá, získal jsem jeden coin. No, já ani nevím, kde to získáváš. Tam se mi to jen ukazovalo, nic víc. Yep. Jinak nevím teda, za co jsou, jak můžete získat nějaký další věci. Jo, to máš podle levelu. Podle levelu se vám odemykají další věci, no tak to je cool, to jsem nevěděl takhle, no. Ale já si dám wrench, nice. OK, no, tak jo, vedeme se do další mapy. Já mám teďko třetí level, kolik máš ty Maki nahoře? Tak je třetí. Jo, tak nice, tak to máme nějak jako podobný, což je super. Teď máme tak nějakou mapu, která už jsme měli. Jo. Mně přijde, že tohle je třeba nová. Já si taky myslím. To si nepamatuju. Ale já tady mám postel a na té postel sedí medvídek. Majeskou kuchyň. To je prostě hezký, je to strašně líbí, jak to mají takhle udělaný. A jak to vypadá dole? Schválně se jdu kouknout tvojí kuchyň, jestli ji teda jako najdu. Zároveň vezmu nějaký kojníčky. Čau. A dobrý den. Já jsem se bál, že teďko Maki. No. Myslím si, že ten týpek před mnou má nožík. A nebo to seš ty? Já ne. Opravdu? No. Ťukni jedničku. Ťukla jsem jedničku. Já chci úplně vidět, že Maki neťukla něco jiného. No dobře. Proč tam byla mrtvola, víš? Jaha, to jsem se ani nevšimla. Tady je ta kuchyň. Což mě Maki tam chce zabít? Nechci. Já už to úplně vidím. Jdu tam dolů, jo. Nechci. Jdu dolů, jo, za tebou. Kde seš? Kuchyni. Tak tamhle je kuchyň, okej. Okay. No. Vidíš, teďka to jsem to nebyla já. Dobře. No je dáby. Tady máš taky medu. Jo. Tohle se mi hrozně líbí, jak tady máte takovýhle jako bonusy. Je to prostě hezký. Je to hezky vymodelovaný a všechno možný prostě. No už mám teda 4 coiny, ještě potřebuji jeden coin a... Já potřebuji taky už jeden, už mám. Prej si můžu koupit prej něco v kuchyni. Jo, za 5 coinů, no. Tam právě něco bylo, tady máme tu kuchyň, šup. Jo, že jsem dostal speed boost, nic víc. A já jsem si myslel, jako, že něco super dostanu, ono jako prd. Tady někdo píše, že to je princes. To je dobrý. Asi už je mrtvá. Jo. Dobrý. Jak jako, že má 13 coinů, já jsem měl taky 13 coinů. Mě teďka ukázalo, že jsem dostal 6 coinů. Jakože tady, tenhle ten. Je tenhle ten? Aha, jakože ty máš jako stejně s ním. Jo, měl jsem tam být já. Jakou si dáme mapu tentokrát? Máme tady ESO Hotel, Office, Witch School, Spaceship. Hele, Spaceship třeba vůbec neznám. Hele, já nemůžu se hejbat. Dobře. Čo, vidíš? Tak, Maki. Ne, už teď. Já jsem se chtěl říct, Maki, musíš dát jako šipku dopředu. Ale já ji celou dobu držela.
To nešlo prostě. Ok, to vypadá jako, že spíš hotel, ne? Jo. Vypadá jako, že to tak vypadá. Je, no? Tady někdo měl vánoční stromeček. Vánoční stromeček. Jako skin. Je takhle. To jsi říkal, jako, že tam prostě jen tak byl vánoční stromeček. No tak schválně, kdo je murdr? Maki, nejseš to ty? Ne, nejsem. Vážně. Dobře. To je svoje. Jo, já jsem taky mrtvej. To bylo jednoduchý, no. To bylo velmi rychlé. No co si budem. Zkusím schválně po druhý zvolit mapu Spaceship. Doufám, že to půjde. Jinak nahoře dokonce máš i napsáno, kolik máš šanci jako na toho murdra nebo na šerifa. Mám 6,5 a 6,8. Já mám 8,7 a 1,8. Je fakt Spaceship. Ne? Ne, není. Tak nic. Třeba příště. Sakra. Nebo jo. Já nevím. Jak nějaká je to dost továrna. Možný. Spíš továrna mi to přijde. Nevím, proč tady všichni mají ten jako Steve-ovský skin toho týpka, ježiš, ten někdo měl prostě prasa nějaký divný. Mně přijde, jako kdyby si potom někdo prostě ten skin si nedal, jako že nemají vůbec žádnej, no. Do prčic těch cípáků. A kdo? Je takový ohnivej mi přijde. Yeah. Ale nevím, jak se jmenuje. Ohnivák, jo. OK. No, nicméně já jsem tam teďko našel, je to asi evidentně mapa Spaceship, protože jsem našel, že si za 15 coinů můžete koupit tam nějaký. Je jako červeno-černý. Oblek, vy ho vidíte, jo. Šerif umřel, no skvělý. A má kápy jako dýně. Kápy jako dýně. Já za ním jdu. Jo, vidím ho. Jo, to je on. Kde je šerif? Tam umřel, jo, přesně tam. A můžeš mi říct, že kde? Kde je ten jeho. No ten není, tady umřel. Aha, já že hledám tady jeho luk. Evidentně tady nikde není teda, no to je docela na prd. Sakra, on půjde za mnou. On jde za mnou, že jo? Jo. Skvělý. Tak to bylo taky docela rychlý teda, abych se přiznal. Mně přijde jako kdyby v tomto murdrovi skoro nešlo se jako mi tomu murdrovi utéct. Jo, možná. Ještě jako docela těžký to je, ale tak pojď, aspoň nějaký ten skill bysme mohli nahrávat. Tady za 15 coinů něco můžeš si koupit. No, nějaký oblek jsem viděl. Pustý. No jakože Maki, teď mám 13% na murdra. Já na šerifa. Takže to by jako reálně už mohla nějaká ta náhodička, že by mi to tam mohl cinknout, co? Já si spíš myslím, že ne. No, známe to. To je hodně velká, jako malá ta. Je to úplně totálně na prd, no, co si budem. Takže seš, veď. Myslíš? Jo. Proč myslíš? Nevím, prostě si blbě odpověděl. Ale Maki, to není pravda. Strašně divně si odpověděl. To není pravda. Je to pravda. Není. Už vím, kde je šerif. A kdo? Neřeknu. No, takže seš murdr. Ale ne. Jo, to jsem si neptal, kdo. Ne. Jo. Pšt, to není pravda. No, takže vidíš, seš murdr. Nejsem. Seš. Ach jo, to hrozí s tebou. Takže seš. Ne, já nejsem. Jo, seš. Jo, vidíš, už jsem viděla ten mečík. Maki. Zabij ho. To je dement. Zabil jsem ono. Tebe taky. Tak, to je taková easy jako hrát celkem, co si budem. Jaká škoda, že teda Makina na mě přišla. To bylo velmi špatné tohleto. Ale jako, jestli si dám všechny, tak to... Nejsem! Já si srandu, zrovna o tom začnu mluvit a nic snad mě někdo zastřelí. No, takový zajímavý skin tě zabil. No. Ale 10 kilů, to je fajn, to se mi celkem líbí, takže já jsem celkem spokojený, no, doufám, že Makina bude mít taky možnost mě jako zabít. No, samozřejmě, určitě. Kolik máš těch procent? 12,6. No, tak to už je docela dobrý, já mám 0,6 teda, jo, a pak mám 43%. Tak ne, už 10,4. No, i tak je to dobrý, i tak je to docela vysoký číslo. No. A kdyby náhodou s Maki byla, jo, tak mě až naposled, jo, dík. Jo. Jo? No jasný, stopro. Mě až naposled. Ty nech to poznáš, že jsem, že... Takže prostě mě až naposled, mrk. Vůbec jsme se nedohodli dopředu, že? No ano, samozřejmě. Jakože zatím žádný coiny teda nevidím. Já taky ne. Pěkně na prd. Potřebujeme coiny lidi, coiny by se hodily. Tady divně na sebe lidi čumějí furt. Taky jsem si říkal, že tam jako dole i nahoře. Nějaký dvě holky, viď? On to lívnul. Aha, dement. Já jsem zrovna byla šerif. Tak jo, tak jdeme teda do další hry. Co tu tentokrát máme? Wow. Tuhle mapu jsme ještě neměli. To je hezký, tady to máš venku udělaný. Nebo jakože takovou zahradu vevnitř. Aha, jasný. Momentálně jsem měla 16%. Hádej, co jsem. Murdr. Ne. Tak nevadí, škoda. Já na to mám prostě smůlu. Ale tak třeba jo, třeba to dopadne dobře.
Já se tady schovám na stromu. Dobře. Už někdo umřel. A víš kdo? Ne. Já ti tam vidím nahoře právě, no. Když jak to jo, tamhle vidím náhrobek. A jo, tady dole. Mějte ten žlutej, schválně. Ne. Koukám na něj. Taky právě koukám. Tak kdo by to mohl být, ale tam ten hrob už tam je, že jo? On zdrhá před tou holkou. Někdo umřel, on to není. Někdo že napsal, že I will kill you, no koho že zabije, ale. Ale ten žlutej to nebyl. Jo. Tamhle růžová holka. On před ní utíkal. Je to možný. On před ní utíkal, proto on se furt za ní otáčel. Já se opět zapil. Jsem byl šerif tentokrát. No, vidíš. Podařilo se to. Můžeš mi říct, někdo za takovou krátkou chvíli může nasbírat 10 coinů? To teda fakt nevím. Dobře, co tady máme teda dál? Mohli bychom dát třeba office. To jsme já jsem dala taky... muzeum. Magice muzeum. Já nevím, mě je to jedno. Muzeum, myslím, že to je tam s těma planetama, jak jsme tam měli, jak to bylo celkem dost rychlý. Jo. Aha. No tak proto by už teďka mohla být pomalejší hra. Ale je office. Mhm. To by bylo po co jaký měli. Ještě okay. Divný, s kým tohleto. Před sebou toho Freddyho, nebo co to je. Okej. Okay. Tady si můžu dát kávu pak. Momentálně jsem měla asi 23%, hádej, co jsem. Já si legraci. 23% to už ale nejnormální teda. No. Ten nějaký týpek to má pracuje na počítači. To je dobrý, někdo umřel. Ale on byl nahá. Jako za tím počítačem? Jo. Jo. To jsem na záchodech. Je to kluk všedivým, je to kluk všedivým. Do prčic, já jsem v blbý uličce. Dobrý, už jsem mu dvakrát zdrhla. Kluk všedivým. Jo, bacha, tam přesně teďka šel tou uličku. Vidím ho, nemáme ještě jeden poslední coin a můžu ho zabít. Dobrý, one shot zapr, kde je? Nevím, a nechci se otáčet. Je to tady ten týpek? Mamo, já jsem je zachránil ty holky. Ježiši Maria. Zachránil jsem lidi dvě holky. A zároveň jsem měl víc coinů, koukám. Nice. Jsi asi byl jediný, který sbíral ty coiny. Takopisk vás zachránil. Já jsem byl vlastně teďko Takopisk Perry. Jo, jo, v podstatě jo. Agent. Máme tu další mapu, vypadá to, že to je jakože nějaká vila? To bude ten dům, ne? Jo. Vypadá to na to. Kolik jsi měla procent a co seš? 17. A? Nejsem. Vážně? Vážně. Mám spíš takový dojem, že možná jo. Myslíš? Tak kde seš? Ne, ne, ne. Benoušku. Ahoj. Nevám, mě fakt bude zabít lidi. Tak to... proto utíkej. Já utíkám. Cože? Vénoušku, kam si zdrhl? Já tě vidím! Aha, vidíš? Tak dobrý, jo, já to nejsem. Škoda, jsem si myslel, že ta makina... Jsi mocas, je to teda ten kluk v tom zeleném. Zlu! Ach bože, nevadí, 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 nevadí. Počkáme teda na makinu, jestli to schválně tentokrát přežije. Se zbála, viď? Jo, protože nevím, který to je, je to tamhle ten. Víte, se zajímavý, že makina vidí, že ten kluk má zelený triko a já ho vidím jako žlutý triko. Ježíš, zase se budeme hádat ohledně zelený a žlutý. Prostě to je míchanice zelený a žlutý a je to tadla ten. Vůbec nevadí. Lidi, já myslím, že teď to dneska asi ukončíme, protože asi to fakt jako dneska stačí. Mně stačí to, že jsem si dal jako ty kidy, aspoň něco. No a jo, příště budeme pokračovat ještě tak nějaký zase další pokračování v těch měře, nebo v něčem jiným, jak jsem říkal, napište nám do komentářů nějaký třeba, co byste chtěli vidět. A jo, vidíme se zase někdy příště. Tak zatím, čus. Jo, čus. Martin, nebá tam posun ten zvuk. To je taky špaky, radši mi do mobil, že?